den. Já vám položím několik otázek. Odkud jste? Ze Žírovy. Jste tady někde u Sobí? Dobře, Pavlína ze Žírovy. Jste vdaná? Jak dlouho? 12 let. Bude výměna? To uvidíte. Pavlíno, co děláte? Jste na mateřce. Kolik máte dětí? Dvě. Bude třetí? Ne, to jste si nevěděli jistá. No dobře. Pavlíno, co majete? Co jste nasyslili? Pokudte se nám. Jak to proč? Máte baráček, a je vás, vás je můj manžela. Můj manžela. Kdo to bude dědit, Pavlíno? Jo, počkejte, máte 7 minut. Je tak manžel, no dobře. Pavlíno, máte ráda hádanky? Když vám je budá. Jenom mám řeknu, to bude jako správně pouze jedna dáma. Pavlíno, to mi poslouchej. Jak byste řekla správně vrtulník na B? To bude jde B, tak to bude jak? Vrtulník, ano, nahlapnuté, Pavlíno. Vrtulník. A na H? Ne, helikoptera, Pavlíno. No, tak, Pavlíno, prosím vás, jdeme k věci. Prosím vás, jste. Až vám řeknu. Levou rukou pevně přidržíte tu přepravku, pravou rukou chopíte ta dvířka a nahoru rychle otevřete. Ono to vyskočí. Když budete stát, nic vám nestane. Drasty, šelmy, všichni útočí na běžící a letící cíl. Protože takhle blízko, aby se zábití byla daleko. Jo? Jo. Ano, zůstaňte na místě a budete to držet. Stát se může cokoliv, je to mládě, má to zhruba 1,70 m a já nevím, 25 dekat. Kdyby náhodou vás to kouslo, škrávo kouslo, tak sedma v autě a veterinář je na telefon. Jo, takže. Pojistku máte, že jo? Kdy máte pojistku? Takže, víte, co máte dělat? Ano, zůstaňte před koněna, ale hlavně stůjte a pevně držte. Jo? Já jdu pryč, no to je agresivní začátku. Koto, říkali jste, a? Malou. Prosím vás, kdyby náhodou to, se to odrazilo a skočilo vám to na hlavu, tak vydržte. Ano? Tak, Pavlíno, máte strach? Jo, jo, já taky. Tak, prosím. Můžete. Albi! Albi! Albi, hop! Au! Albi, to má pálená! Albi, hop, on to volej! Jaký? Albi, daleko, pojď blíž, pojď blíž! Albi, hop, hop, Albi, hop! Albi, hoj, hop, Albi, Albi, hop! Das ist Baby, 2 Monate alt. 2 Eule oder Kerkmel. Darf ich, bringt es. To má pálená. Albi. Albi, hop. Albi, hop. Nesmírně užitečný tvor a zároveň úzký potravní specialista. Totiž 98% potravy jsou spálený kozí hraboš. Drž. A na počtu hrabošů je slova pálená závislá. Albi, hop, hop. Hosti, no tak nic se pořádně nebylo. Tak, dáte mi někde se. Jmenou ručičku. Albi, Albi. Albi, hop. Albiško. Já nechci vypít, co musela do přírody. Albi, hop. Albi. Albi, hop. Albičko. Albi. Albi, hop. Albi. Hop, hop. Albi. Albi.
Audi. Hop, hop. Audi. Audi. Audi, hop, hop. Audi. Audi, hop, hop. Hop, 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 hop. No, no, no. Ale lítá hezky, co? Je to ústí potravy specialista. 95% potravy jsou spále chodí hravost. A na počtu hravostů je závislá. Audi, hop. Pokud je hravostů hodně, snáší větší počet vajec, třeba 70 do roka. Pokud je hravostů málo, naopak už je menší. Audi, hop. A zetota příroda by myslela tak, že se ten hravost přemnožuje. Tak se mu chtěli vytváří hormon, kurně se jmenuje vasopresin, který má okamžitě vlič na plnost odpálení. Audičko, hop, Audi. Hoď, Audi. Fajle. A možnosti procent, jak tu Mojze. Ten je cíle Mojze, dá na cíle Junge. Veniga Mojze, veniga Junge. Machkajnet, můj sos, kirche, od LCH, od Kusta, vajče, kvále tajma a vjar, u kvipolosti den aje, a už aje, no nic tam vytáje, už lep, už lep, už lep, už lep, jare. Audi, hop! Audičko! Audi! Hop! Já si můžu ještě jednu věc, ale jestli se nám to povede, to nevím. I muži mají sedny, i ptáci mají sedny. Pavlo, vemte si tady tu přepravku. Pojďte ke mně ještě, já vás budu. Audi! Audi! Hop! Pojď! Audi! Hop! Pojď! Audi! Jsem na tu přepravku zná. Audi! Hop! Hop! Audi! Podívej se, ještě dobré si taky chodíš, no. Audi, hop. Audi, hoď, hop. Audi. Audičko. Hop, Audi. Audi, hop. Audi, hop, hoď. Audi. Máš, jsme trénovali. Hoď, hop. Audi. Audi, hop. Audi. Audi, hop, hop, Audi. Audičko, Audi, hop. Tak, dámy a pánové, která se mi dělá, že budete prodlužovat. I toto samozřejmě může stát. U těch nováčků, to je ale normální. Hop, Audi. Ukážu jednou. Hop, Audi. Já doufám, že vás to rozkouká přilečí, takže příčina by měla být, takže by měla proti normálně. Samozřejmě změna prostředí hraje poměrně velkou roli. On to taky špatně volal, takže to je jeho triko, takže to je taky řekl špatně. Já doufám, že nabídka přilečí. Takže dovolte mi, aby vám poděkovat za vaši pozornost, za vaši trpělivost, za vaši spolupráci. Přeji vám všem hodně zdraví, štěstí, pohody, úspěchů v vašem životě a pokud budete chtít maximum, zoologická a botanická zahrada města Plzně. Teď je mimo pondělí v 11 a půl studií každého října. Takže to vše, přeju pěkný den a dneska ještě tedy v třetí měla být jedna ukázka. Máme dámeno, hernu, bekinto, dapí, výzky, kajdu, metal, ale,